nového videa. Dneska tu máme Roblox po dlouhý době. A točím to na podlohy, protože poprvé se mi nenahrál zvuk. Takže jsem si to už hrál, takže jsem to neuložil, takže to budeme hrát normálně. Ale z tohohle bude hezká série. Teda mohla by být, protože já... Jo. 8. to. Protože já, kdyby jsem tuhle hru už nehrál a neměl bych ty ability, tak by to byla normálně dobrá hra. Ale prostě to jdeme hrát odsud, tak musíme to hrát odsud. Osud nám to takhle nadělal. Tak ještě nebudem kupovat to, co je za cenou. Já jsem to zapomněl, i když jsem to dříve hrál, tak jsem to zapomněl. Takže doděláme ten obchod, super, a jdeme to koupit. Takže co nás tam čeká? Není to náhodou muzeum? Ano, muzeum to bude. Jo, je to muzeum. Nebo je stavače? Píše stavače. A teď jdeme dodělat tohleto. A ještě jsem zapomněl, pokud by se vám videjko líbilo, tak můžete dát like, odběr či sdílení, anebo by jsem byl rád i za ten komentář. Ale rád by jsem byl buď za ten odběr, nebo za ten like. A nebo na to sdílení, protože to sdílení, když to sdílnete, tak se to dostane k více lidem. Tak. A teď potřebujeme 43 milionů. Mám 52 milionů. Takže koupíme eskalátory, oni se postaví a jedeme dále. Už jsme skoro ve vesmíru. A jedu úplně dolů. Jdeme si tady popovídat s panem. Devátý patro. Tak bude vypadat.
Já udělám takovýhle a to 9 potom udělám takovýhle. A jdeme kupovat parkoviště. Profil. Aha. Já jsem ještě tady se znovu ožil. Protože já jsem právě měl jiný účet, kde jsem právě tohle hrál. A já jsem tam už několikrát to dohrál. Tuhletu. Ten Mall Tycoon. Budete to mít zase jako vždycky v popisku videa. V tom názvu. Jako vždycky. A já jsem právě tam měl hodně těch rebeltů. Těch znovu oživení. A já jsem se právě tady bál, protože já, jak jsem hrál, tak jsem se nedíval do toho profilu, takže jsem už byl s tím, že jo, prostě jsem to už hrál, chci to hrát na video, tak to budu hrát na video, ale musím se s tím smířit, že prostě jsem tohle už hrál. Ale teď jsem se podíval do těch profilů. To je hezká. Do těch profilů. A tam bylo, že ještě nemám žádnej. Takže jsem samozřejmě rád za to. Nechtějí jídlo, ale chtějí beauty. Tak já jim vyhovím, já jim to koupím. Tak ten. A dám tohle. A obchod hotový. Tahle hra je fakt jednoduchá. Proto jsem si ji vybral. Protože já jsem si vybral ve videu předtím Free the Facility, ale já jsem si říkal, že nevím, jak to komentovat, protože to moc není komentovat, prostě mluvící hra, že prostě komentuju a takhle. Takže jsem nevěděl, takže jsem jenom hrál, někdy jsem něco řekl, ale potom jsem to smažal, protože to bylo špatný. Takže tak. Jo, samozřejmě, že koupím ten obchod. A aspoň u téhle hry nemusím přemýšlet, nemusím někoho nahánět a takhle. A můžu si to prostě užít a můžu jenom komentovat. A tam to je nejlepší. Ale spíš Free the Facility je
že spíš hrajeme ve dvou. Protože když hrajeme ve dvou, tak jako se to dá komentovat. A děkuju, že jste mi, že za chvilku budeme mít 30 odběratelů. Takže děkuju. Moc si toho vážím. A tak, no. Kolik to video má? 11 minut. To je moc málo. Ještě si teda doděláme toto patro a ještě to hlavní patro a asi to ukončíme. Sice tenhle ten simulátor, jakoby simulátor, spíš to je asi Tycoon, tak spíš se nedá to spíš to nemá takovou tu, že co by si chtěl hrát na video. Ale tak no. Stalo se stalo. Já už to nebudu mažet a nebudu natočit a nenatočím nový video místo tohohle. Teď fakt mám čas, takže tak, no. A když tak mi do komentářů můžete napsat třeba vaši hru, co by jsem si měl příště zahrát, nebo co si mám, to jsem vlastně říkal, co si mám zahrát. A do komentářů mi teda můžete napsat tu hru. A já si klidně zahraju a natočím vám z toho video. A ano, natáčím na tabletu. Ano. Na tabletu. Protože já mám svůj počítač, na který jsem natáčel. Mně prostě to... my jsme se samozřejmě nastěhovali k naší babičce. A mě samozřejmě nejde ten počítač. A tak. No nic. Chtějí beauty anebo oblečení. Já jim koupím masáže. Tak. Za chvilku se blížíme k tomu velkému finále. Jako by jsem to řekl. Tak. A tak. Možná dokončíme tohleto patro a půjdeme
a půjdeme... Proč já jdu takhle? Tak. A jdu si Jdu si po penížky. Koupím ještě eskalátory. Půjdu nahoru, koupím výtah a ukončíme to video potom. A jo, 20 minut není zas tak málo. Ale spíš videa budu vydávat jenom jednou za uherský rok. Spíš jednou za měsíc. Protože vím, že vy se stejně na moje videa nedíváte, protože nebaví vás to. Já to chápu, že vás to nebaví. Spíš ty shorts jsou lepší. Ale jako byl by jsem rád, kdyby jste to dokoukali až sem. A já ještě koupím toto, potom koupím ten výtah a ukončím to. Tohle je ten hotel. Ne, jo, toto je hotel. Moc peněz. Moc peněz to stojí. Samozřejmě, pokud budete chtít z tohohle pokračování, tak mi to samozřejmě můžete napsat do komentářů. A já to klidně to pokračování z toho 10. patra udělám a budeme pokračovat tam, kde skončíme. Můžu si ještě jednou pro peníze. Je, $66. 88 milionů dolarů. Tak. Máme to hotový. Jdeme koupit eskalátory. Tam koupíme výtah a takhle. A dole se potom rozloučíme. Šachmat. Přesně 116 milionů. Takže já jdu tam a jdu tady. Jaká pošta. Jupi! A já jdu
Tak děkuji, že jste se dívali na toto videjko. A udělám si takový dneska test. Kdo se dokoukal a sem do konce, tak do komentářů napište mi video. Do komentářů napište video, pokud jste dokoukali až sem. Děkuji za zhlédnutí a já se budu těšit buď u nějakého jiného videa, nebo u tohohle pokračování, pokud budete chtít. Tak ahoj!